Čau, já jsem Adam, vítej na mém kanále. Určitě budu rád, když zvážíš tlačítko odběru a lajku. Až vás tady bude 100, děláme se soutěž o nějaké ceny. Ty ceny budou jak herní, tak i fyzický, takže určitě se máte na co těšit. Čím rychleji dosáhneme 100 odběratelů, tím větší budou ceny. Takže jo, sdílejte ten kanál, tohleto video a užívejte. Půjdeme rovnou do solíček. Ať je sranda. Sakra, jak se to seká, ale to se vždycky seká, když to zapnete po dlouhý době, to si pamatuju. Hej, klid. Hele, třeba tady jsem vůbec nebyl, tak jdeme třeba sem. Tyjo, to je nějaká jako zajímavá lokace, to se mi docela líbí. A jako nejsem nějaký extra profík, jo. Píš jako vůbec. To vypadá na brokovnici, když to má tyhle náboje, ale vůbec jsem to neviděl nikdy tady. Hlavně, ty jsi v pohodě, ne? Ty jdeš zabít jednoduše. Měl nějakou snajperku, nebo co to je? Já se tady bojím, jak šel docela lidí. Co ty víš o mě? Já myslím, že je to hráč, tyjo. Ježiš. Doufám, že to, co je za mnou, byl boss. Jenom. Kurňa, co tady všechno ničíš? Přebím, počkej. Tak. Ježiš, ty jsi boss, to ne. To ne, tohle. Co je tohle? Vezmu si to. Beru čáru. Ne. Ty. Co to bylo? To fuck? Co to je? Jasně. Goodbye, my nigger. Back to the lobby. Jasně. Tak jo. Hele, nemůže se vždycky dařit. Ty vole. Ty brďo, já jsem náťák. To si děláš srandu. Takže kdo s náma jde? Tady nějaký frajer. No jo. A pojď. Tak cože? Taktikálka, to si děláš srandu. Nebo tak. Jak se tomu říká? Pojď sem. Pojď sem. Čestka. Kombatka, to není taktikálka. Tu jsem měl moc rád, když ji vydali. Ale to už je asi 5 let zpátky. Ne, to ne. A nějaký pátek to bude. S vámi napište do komentářů, kdy přidali poprvé kombatku. Jestli to víte. O, to prdele. Kamu to si děláš srandu? Kámo, čekaj, já si přebiju. Au. Ne! Ty se nehýluj. Dobře, tak se vyhýluj. Takže. Do třetice všeho dobrého. To je fakt jako nic není. Co je tohle? Proč je to tak velký? Proč je to tak obrovský? A když to hodíš? Já to aspoň velkou ránu. Docela ono. To je prostě nic není. To je prostě celý tato lokace, jo. Jasně. Tak to jdi spát. To ne, chlape. To jako ne. To sorry. To má to... Cože? To nemělo boost, ne. Co je tohle? Jako a je to jako shotgun nebo laser rifle? O, ty brďo. Neblázní. Já nevím, jestli musím předměřovat nebo ne. Co je tohle? To měl ten borec. Jo, takže prostě... Aha, to je zajímavý. Je to rare? Jsem se lek, ty magore. Ty furt padá tohle. To je extrém. Ale vyzkoušíme na něj tu zbraň, ne? Jo, tak je to úplně k ničemu. Kde seš? Klepe. Jo, tak je to k ničemu. Jo, tohle je dobrý. Tohle je hodně dobrý. S tím jdou prčit. Tohle je sakra dobrý, tyjo. Tak tohle možná ještě lepší. Tohle normálně SMGčko, ale ne. Tyjo, nevím no, co bych měl používat. Teď se otvírá takhle tenhle ten... A jako co mám dělat jako? Mám tam k tomu jít. Třetí. Dobrý, tak to ještě není otevřený, tak to bych možná měl brát. Už to je otevřený.
To je dobrý. To je dobrý. Ty jo, to je hodně dobrý. Ty brďo. To byl jump. No, konečně, snajperka. Ty vole. Ty vole. Tak jo, to je dobrý, ale. To je dobrý movement docela. Co to do prdele je? Tak jo. Tak shift boost. To je strašný, co to je? Aha. Ne. No to si klidně lidi, ale já nechci. Jo, už je tady někdo. Tak jo, tak to jsem nakonec chtěl úplně. Nedostanu třeba full damage. Dobrý. Ohoho. Ta štípa. Ta štípla. No scope. Dobře, tak nic. Mám tady launchpad. Tak to je nádhera. Ne, nechtěl jsem na něj vlízt. Jasně, zóna je klasicky na druhém konci ode mě. Jasně. Ne. Ale... On ví, že tam musím. Neví, jo, jdi do prdele. On neví nic, kámo, on je úplně blbej. Tak možná není úplně blbej. Dobře, možná... Au. Kámo. Pojď, teď mám zónu. A je tady borec se mnou někde. Tak jsi takovej... Na tím jsme se divili už, když jsme to hráli asi před měsícem s kamarádem, že vlastně tobě stačí jezdit v autě a prakticky vyhraješ hru, jo. Borec byl, jako, co jsme s ním měli dělat, jako. Co se v té situaci dalo udělat? Kromě toho utíct jinam. Že to auto mělo strašně moc životů, ten řidič toho auta je prakticky nestrefitelný v tom autě. Jak říkám, jestli se vám video aspoň trošku líbilo, nezapomeňte hodit like a odběr. Jak jsem říkal na začátku videa, dáme si soutěž o nějaký ceny, takže rychle nasdílejte ten kanál a tohle video svým kamarádům a napiš mi, jaký hry bys u mě chtěl ještě vidět a nebo jaký challenge bys u mě chtěl vidět a uvidíme se příště. Čau.